Vidíte u dalšího dílu s Modern Warfare 3 s Pekou, předtím na 5.20. Ano, jsem tady zase. Tentokrát je to Milané, pododělej tam pak uvozovky. Stealth mise v uvozovkách a hodně velkých uvozovkách, protože hádám, že nás odhalej. Doufám, že z toho svýho zabil. Počítám s tím. A sakra, mě nás viděl. Do prdele, viděl. Jo, se štej, chci play. Aha, o. Oh. Abyste tady? Prdele, kde se berou? Já jsem si dal AKčko. Damn it. Fuck this shit. Tak co? Jsme čistý? Jo. Jsme čistý. Dobrý. Dupr. Světlo. Běhni se mu. Fajné. Nám padný kupat na mrtvoli, vrtulníku a čistá na všemná. No. To zní naprosto logicky, tyjo. Je tak, že hádám, že ho odsud přiběhli. Dupr. A jsem na... A do prdela, viděl nás. Uf, dobrý. Uf, nepodal zprávu dál. Počkej. Cítni. Teď tam nenaběhnou. Přijde druhá stráž. Ne, nevypadá to. Tak půjdeme potichoučku. V uvozovkách, velkých uvozovkách. Hlavně lež na zemi. Menší pravo. Ale dokážeš se jim u toho vpravo? Pistolkou, jo. Hm? Počkej, já půjdu trošku blíž. Dej mu šišku. 3, 2, 1. Ne, ne toho! Toho druhýho. Toho, co byl tady. Tady toho jsem myslel. Tohle, já jsem viděl ty druhý tam. Taky dobrý, ale aspoň nás neviděli. Hmm. Tak jo, potichoučku. Tak aspoň tady to zkusíme udělat, ten nápadně. Zase. Tak. Mám si ty vlevo. Jo. Mám. Dobrý. Ten. Vidíš toho vlevo, jak jde k nám? Dobrý. Už nejde. Počkej chvilku. Počkej, co udělá tamhle ten. Tak asi máme na starosti 4. Já zkusím sundat tyhle dva najednou. Já to spravím. Aha. Tři. Počkej. Tak jo. 3, 2, 1. Teď. Double kill. Do prdela. Drhej. Dobrý, už jsem ho. Teď budou nabíhat. Záda. Počkej, on se čeho odstřílit. To je dobrý. Nemůžu střílet. Já jsem ho zablokoval. Přebijím. Zablokoval jsem jednoho. Běží k tobě. Mám ho. Jen tak stojí, koukám. Ale. Ty ho cítí. No. Dřív ten kde není. Fajn. Na tohle se to AKčko vždy hodí. Pak a leží. Je pořád lepší si vzít nějakou zbraninou nebo pistolky? No. Ty vole! Dobrý, já jsem krten! Rychle, jak se můžu postavit a dorazit toho zbraně. Tak. To jsme byli zase úplně nejvíc tichý, jak to šlo. Fajn. Dobr. Jaký? Spolu bojovník mě ustřel, prdel. Cíl ale no. Tak jo, teď tam vběhnem najednou. A nesmíš trpit tu holku. Jo! Tu holku. Počkej, já si doplním hápka. Počkej, zůstaň. Musíme tam naběhnout, on se zpomalí čas. A ten, co drží holku, nech radši mě. Jo, tak jo. Ty jde do křoví ostříle. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Dobrý. No, já je všechny zabil. Dobrý. To bychom měli za 4 minuty.
To je klikatá mise, druhá? V podstatě první v tomto díle. Jo, to je jsem první díl, jo, takže tam dá další. Teď dáme, ne, to nechceme. Teď dělá, no. Resistance. No. Ježiš, to je dost. Ježiš, bože můj. Těžký? To celé, jo. Takže bychom dali poslední pokus a pak bychom se k tomu třeba vrátili? No, bychom se to vykašlili úplně. No tak to je taky možno, že jo, ale... S tomu no, vrátíme tak... zase za určitý počet leků, který se je nebude splnit. No, třeba jo. Tohle je Call of Duty, to není Battlefield. No, tak, tak beru levýho. Mhm, 3, 2, 1, tak. Přežil, tentokrát u tam toho nezmáčknu F, Ečko. Zmáčknu F, O. Šiško. Šiško. Tak pojď. Mě nepřekvapuje, zachránil jsem ti zadek. Ale nevím, jestli zrovna se mnou je to nejbezpečnější. Double kill. All clear. Tak pojďme s matkou. Double kill. Nepovídej soupe. Polívko. Já beru levýho zase, jo? No, 3, 2, 1. Prd, prd. Necháme ho trochu popoběhnout. Do prkených piči! A prdel. No, já se na to můžu jíst. Já zatím žiju. Pojď rychle do baráku. To se bude líp chránit. Já si vzal samopal. Ježiš, už zase běží. A už jich zbývalo jen tak kousek. Poslední pokus nebo už? Na to se. Ok. Ok. Kašlem na to, jdem dopředu. Můžem? Polívka. To je taky jméno tohle. Jaroslav Polívka. Uf. Ještě, že nezavolali Armor a Grand Forces. A, fajné. F-ko, výborně. Profesionální dojezdy. Tak, máme tady další tři. No, 3, 2, 1. Dobrý, mám by se trefil hlavně. Tak, jak on to vem... ...to dělej, tak. Tak já si počkám ještě chvilku. Tak jeden. Ty vole, počkej. Zalahnul si, doufám. Dobrý. Fuh. Hotovo. Tak tuhle část bychom měli. Teď to nepodělat dále. Nejhorší je, že tady nejsou checkpointy. He's dead, you don't say so. Ježiš, já už čekám na tu hlášku, we've been spotted. Chceš toho vpravo zas? Jak si můžeš kleknout na žluň? Ještě k tomu pak rychle. Ještě, taky si nás určitě viděl, to známe.
Tak fajn. Zase chceš toho vlevo? Čekej. Čekej. Ještě chvilku? Tak můžem. Takže beru levýho, 3, 2, 1, 3. Jsi tamhle ty dva, vidíš je oba? Čekej, čekej. Vidím obr toho na pravo teď tam. Jo? Počkej chvilku, tak já si přesunu trošku. Takhle? No můžem. 3, 2, 1. Dobrý, tak jo, přesuňte. Ten civilista půjde zase to. Tak jo, on už tam je. Tak jo, 3, 2, 1, můžem. Tak fajn. Až půjde přes ten plot. Jo no, jo, tento. Thank you for helping. Počkej, jak já to udělám teďko jinak? Nepůjdeme přes to, protože oni jdou pak za náma. Počkej, takže odsud dám double kill. Double kill, jak říkají, as I say. Tak jo, teď to přelezem. Vezmeš si toho, jaký chceš. Beru levýho. Ok, 3, 2, 1. Tak jo, já jdu pro civilistu. Red civilistu. No ty vole, to je debil. Tak jo. Tak jo, tentokrát jdu na člověka nejdřív. 3. Okay, to zadního beru, jo? 3, 2, 1. Když oni jsou tam dva čokolové, tak proto. Výborně, tak jsme to nepodělali. Dobrý, jo. Výtečná práce, pánové. To jsem promotoval. Tak, to bychom to asi mohli ukončit, ale ten Doom bude trošku delší. No. Trošku hodně další. Doufám, že se vám toto video líbilo, jestli chcete vidět lepší verze, říkám lepší, tak můžete jít na Bartyho channel, co máte v popisku videa. Co chceš dodat, něco dodat? Když se podíváš na, na moji callsing, což je když najdeš na moji jméno, tak jsem unstoppable. jinak bych asi nic nedodal. Můžeme se vidět na dalším channelu, na... A nebo dalšího videa. Jo, takže... Dalšího videa. Čau.